vítám u dalšího vlogu. Dneska je 31. března. Venku je úplně nejkrásnější počasí, jaký tyvado asi letos bylo. Dneska je středa a já se akorát chystám na piknik za mojí kamarádkou a omlouvám se, že točím na telefon, ale já jsem prostě začala tam točit na ten můj foťák, co mám. A mě to prostě ukazuje, že mám plnou kartu, ale já prostě jsem tam všechno smazala a podle mě to se nějak maže jinak, než jsem to já smazala, takže to pak budu se večer nějak opravit, ale nechtěla jsem se teďka s tím zdržovat, takže natáčím na telefon, takže se omlouvám, jestli to je takový nekvalitní, ale já to pak opravím a snad už potom to bude lepší. Teď jsou nějaký 3 hodiny, já jsem před chvílí přišla z práce, takže já beru věci a už jdu za ní. Dneska je čtvrtek 1. dubna. Venku je úplně nádherný počasí. Já jsem právě s kamarádkou dotočila video. Máte se fakt na co těšit, bude to úplně sranda, takže to se fakt těším, až tohle video vyjde. Ale já si jdu právě tady dát obal na počítač, protože mám tady ten MacBook Pro a prostě já se hrozně bojím o něho, že by se mě nějak mohl prostě poničit. Takže jsem si na něho koupila, nebo mamka mi koupila tenhle ten obal průhledný. A ona si právě, ta Mariana Prachařová, si na něho ráda dává takový samolepky, mně se to hrozně líbilo. Tak jsem si taky koupila takový průhledný a taky bych si chtěla nějaký ty samolepky pořídit. Protože to vypadá fakt moc hezky, takhle vypadá teda ten obal. Já se omlouvám, že to mám tady takhle nakloněný, takhle blbě. Ale prostě já natáčím na telefon, takže se i omlouvám, jestli je nějaká horší kvalita toho obrazu nebo zvuku. Ale prostě můj foťák je úplně prostě nějaký postižený. Nejenom, že mi... Nejenom, že mi prostě ta baterka tam blbne, jak jsem vám už říkala. Ale teďka mi furt hlásí, že mám prostě plnou tu kartu. Přitom já tam prostě mám pár fotek na té kartě, takže rozhodně není plná. Takže budu muset prostě někam dát ten foťák opravit, protože mi to úplně blbne. Ale ten obal vypadá moc hezky. Já jsem se právě bála, že bude rozbitej, protože mi přišel s takovým obale nějakým celým divným. Ale to, že to bylo takový jakoby nějaký potrhaný celý. Ale vypadá moc hezký a to bude úplně takový lesklý. Já si to jdu na něho dát, pak vám to ukážu. Tak teďka jsem se tady s ním asi půl hodiny prala, protože jsem to tam konečně nacvakla, no to nejde úplně nejlíp, jde to docela stěžka. A já jsem tam dala a měla jsem potom nějaký bordel, jsem to musela zase sundat a zase to prostě nešlo sundat, ale už to tam mám. A takhle je krásně lesklý, já jsem se právě bála, aby nebyl matnej ten kryt, je takhle hezký lesklý, takže si pak opravím nějaký samolepky a taky si tam nějaký dám, ale jsem fakt ráda, že konečně ten kryt mám, protože se to fakt úplně lehce odře, tady ten materiál, takže už se mu nemůže nic stát. A já tady teďka jdu uklidit tady ten bordel, co tady mám, protože tady mám fakt hrozný bordel. Musím tady všechno uklidit. A pak půjdu ven a právě jsem se s tou kamarádkou, co jsme tady spolu točili to video, právě domluvila, že půjdeme spolu do parku, že ona se bude učit a já se budu číst. Takže já tady jdu teďka uklidit. Byla jsem si koupit v DM-ku sojový mlíko, protože si chci udělat koktejl z jablek, ne z jablek, z jahod a z banánu. Takže si ho udělám a uklidím a půjdu s ní do toho parku a budu se tam číst. Právě čtu tady tu knížku od Magdy Knedler, která se jmenuje
porodní sestra se Světím, je to docela masakr. Já nevím, proč se furt tak týram, proč takové knížky čtu, ale je to takový jako hezký i smutný zároveň, no. Takže já jdu uklízet, jdu si udělat ten koktejl a pak půjdu do toho parku. Takže beru deku a jdu do toho parku si číst a nakonec jdu sama, protože ty moji kamarádi je špatně z toho, co jsme tady dneska točili za to video. Takže snad jí bude brzo dobře, snad jí nebude špatně nějak dlouho. A já jdu teda sama, takže beru deku a jdu. Dneska je 3. dubna, je sobota, já jsem ráno vstávala asi v 8 hodin, protože jsem chtěla jít běhat, ale když jsem vyšla ven, tak pršelo. Takže jsem se zase vrátila domů a přítel spal, takže jsem musela tady sedět na kauči a čekat, až se probudí, abych ho neprobudila. Takže jsem pak tady jezdila jenom na kole, ale teďka je venku úplně nádherně, úplně tam svítí sluníčko a je fakt úplně překrásně. Takže se právě chystám ven, ačkoliv moje plány na dnešek byly úplně jiný. Chtěla jsem dneska točit takový self-care vlog, kde jsem prostě chtěla vám ukázat, jaký si dávám peeling na tělo a co všechno jakoby používám. Ale jak jsem ráno, já jsem právě chtěla do toho zakomponovat i ten běh a všechno, ale ráno, jak jsem nešla běhat, tak jsem to pak celý zrušila, budu to natáčet někdy úplně jindy. Ale teďka jdu teda ven, protože venku je fakt úplně nádherně. A jenom bych se ještě chtěla omluvit, že zase natáčím na ten telefon, ale já ten foťák prostě dám, já do něho dám paměťovou kartu a ono mi to hlásí, že je plná, přitom ona plná není, ona má nějakých 128 giga a já na ní mám zabraných asi 2 giga. Takže já mám asi něco s tím foťákem nebo nevím, ale jako už se to budu snažit nějak opravit, ale teďka je sobota, takže jako s tím nic udělat nemůžu. Takže snad se nejdřív to opravím a já už jdu teda ven. Z procházky, úplně jsme tam vymrzli, hrozně foukal vítr, byla strašná zima, jako oproti tomu, jak bylo, když jsem šla na ten piknik. To bylo, myslím, že ve čtvrtek, tak byla fakt hrozná zima. Ale už jsem teda doma, udělala jsem si čaj a konečně už natáčím na foťák, protože přítel mi to právě pomohlo opravit, protože já jsem z té karty všechno smazala, ono se smazalo nějak prostě špatně, ale už jsem opravený, tak jsem hrozně ráda, že konečně zase natáčím na ten foťák. A já jsem si dneska koupila laky na nehty. Tyhle ty tři od Miss Sporty, protože si chci udělat takový nějaký nový jarní nehty. Mám tady takové jídle do žluta. To je od stín 0048. Je hrozně hezká ta barva. Potom takové jídle modrej. Oni ty barvy na té kameře nejdou teda moc dobře. Vidíš, že jsou takový světlejší, oni jsou ve skutečnosti takový trošičku víc tmavší. A to je od stín 047. Já nevím, jestli to jsou ty čísla, ty odstíny. Ne.
Tak teď jsem úplně zmatená, protože je úplně milion čísel, ale podle mě ten odstín je tohle. Takže ta žlutá, to je 637, to je takováhle jakoby, já nevím, jak to mám dál, aby to šlo líp, je ta barva, možná teďka. Takováhle žlutá, to je teda 637, ta modrá, to je 639, taková do modra, a potom taková oranžová, ona je spíš taková píči, než taková oranžová, ona na té kamery vypadá fakt úplně jinak. A to je barva 638. A já se dopadá udělat nechty, akorát, že moje nechty jsou hrozně měkký, takže já si je nejdřív spevním gelem a na to pak dám lak na nechty. Nikdy jsem se to takhle nedělala, že snad to půjde a až si je udělám, tak mám schválně vědět, jak se mi to povedlo. Ahoj, dneska už je neděle 4. dubna, omluvte můj nenamalovaný obličej a i moje mastný vlasy celou, já jsem dneska úplně nechutná, už jsem se mojí vlasy a dneska jsem se ani nemalovala, protože prostě se mi nechtělo. Ale jdu dělat právě štrůdl a tenhle štrůdl je úplně nejlepší, ho naprosto miluji, vždycky úplně, když ho mamka dělala doma, tak jsem úplně všechno snědla skoro sama a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat, jak ho dělám, protože to fakt musíte vyzkoušet. A potřebujete na to přesně 4 ingredience, takže si to určitě vyzkoušejte doma udělat. Budeme teda potřebovat jeden tvaroh, jednu heru a hrneček hladké mouky. Tam vlastně přijde 250 gramů té hladké mouky, ale já mám rozbitou váhu, takže jsem to dala takhle do hrnečku, protože by to mělo mít nějakých 250 gramů. A potom tady mám nastrouhaný jablíčka, já jsem si je právě oloupala a nastrouhala a mám tam kilo a něco, ale podle mě toho mám i docela jakoby hodně, mám nějakých kilo 200 gramů myslím, takže tím to budu teda plnit, ale jestli máte třeba rádi i oříšky nebo hrozinky, tak tam můžete i dát to, ale mě to nejvíc chutná jenom s těma jabkama a dám tam trošku z kořice. Takže to je všechno, co budeme na to potřebovat. Štrůdly se mi už pečou, já nevím, jsem to na začátku řekla, ale to těsto je jakoby na 3 štrůdly, ono to těsto, když zaděláte, tak potom to rozdělíte na 3 části a máte z toho vlastně 3 ty záviny. A jenom jsem vám ještě chtěla říct, abyste se nebáli přidat mouku, když se vám to těsto lepí, protože dneska se mi ty štrůdly úplně nepovedly, jako se mi třeba povedly minule, ono je takový jakoby potrhaný, ale jakoby to na té chuti vůbec nic nezmění, jenom to vypadá trochu jakoby divně, no. Ale vůbec se nebojte přidat mouku, když se vám to lepí, a i když to válíte a prostě se vám to lepí, tak prostě přesypte trochu mouky, ono se tolik lepit nebude. A já jsem vám ještě chtěla ukázat ty nechty, co jsem si včera udělala, protože se mi strašně líbí. Takhle teda dopadly, já nevím, jak teda... Ty barvy se hrozně zkreslily na tomhle tom světle, ale mám tam prostě tu oranžovou, žlutou a modrou a strašně se mi to líbí, jak je takový barevný. A ještě jsem vám chtěla říct, že jak jsem říkala, že si to budu dávat na ten gel a že si na to budu dávat ten lak, tak to dopadlo úplně dobře. Já jsem se bála, jak to bude vypadat a vypadá to úplně v pohodě. Je to prostě jako kdybyste si nalakovali nechty, ale jsem si to prostě spevnila tím gelem. A tady ten nehet jsem si udělala takový měkký, nebo jako bych si dala málo toho gelu a byl takový měkký a dneska v práci se mi trochu ten lak orýpal. Takže tady ten jeden nehet si musím dneska opravit, musím tam dát víc toho gelu, aby byl takový pevnější, protože moje nechty jsou fakt extrémně měkký a ten gel mi je fakt hezky zpevňuje, takže pokud třeba máte svoje nechty měkký a chcete si lakovat nechty, ale stejně jako mě, tak vám prostě ten lak vůbec nevydrží skrz to, jak jsou ty nechty měkký, tak mi se pak ohýbají a pak ten lak tam prostě nedrží. Tak vám moc doporučuji si koupit takový nějaký gel, který vám prostě ty nechty zpevní, zapečete to a pak můžete použít jakýkoliv laky. Já vím, že jsem si právě kupovala ten gel od Nanny Nails a on ten gel stojí nějakou stovku, myslím, že 109.
A prostě laky na nechty od Miss Sporty jsou 29 korun, že jo? Takže si myslím, že je právě takhle fajn si ty nechty jenom spevnit tím gelem a pak na to použít ten lak. Hrozně se mi ty nechty líbí, jak jsou takový barevný. Tak takhle vypadají ty štrudly upečený. Nakonec jsem je pekla nějakých 25 minut, ne celých těch 30. Ale jako musím se přiznat, že už se mi povedly i hezčí, no, jsou takový nějaký potrhaný, ale jako na té chuti to vůbec nic nezmění, budou určitě výborný jako vždycky. A já jsem si říkala, že bych vám ještě mohla ukázat ty nechty takhle zblízka, protože tam to předtím nešlo vůbec vidět. Takže takhle vypadají a mě se teda strašně moc líbí, tak mi dejte do komentářů vědět, jak se vám líbí takovýhle barevný nechty, nebo jestli třeba máte radši, když jsou jenom takový jednobarevný, ale mě se teďka hrozně líbí takovýhle, když jsou barevný. Jo a ještě jsem vám zapomněla říct, že ty jablka musíte vyždímat, než je dáte na to těsto, protože oni jsou takový hrozně mokrý a já jsem to právě vyždímala docela malé, jsem to mohla vidět, že to mám takový trošičku mokrý, takže dneska se mě fakt jako nepovedl nejlepší studl za celý můžu, už jsem fakt jako udělala lepší, ale ty jablka fakt pořádně vyždímejte, nebojte se vůbec jako to jablko fakt pořádně prostě vyždímat, protože jinak to budete mít mokrý. Ahoj, já vás moc vítám u pokračování tohohle vlogu. Já jsem teďka pár dní nenatáčela, protože nebylo vůbec nic zajímavého, nic se nedělo, nic jsem nedělala. Dneska už je 8. března, je čtvrtek, teď už je nějakých 6:15. Já jsem fakt celý den dneska prostě, ráno jsem měla školu, teďka jsem tady stříhala video, který jsem, nebo tohle není to video, tak koukám na nějaký, ale že jsem dneska celý den fakt prostě stříhala video, teďka dodělá ještě náhledovku na něho. Takže fakt nemám teďka vůbec žádný zajímavý dny, já jsem právě začala ten vlog předtím točit, protože venku bylo hrozně hezky a říkala jsem si, že teďka bude hezky, takže prostě budu chodit na procházky a prostě bude ten vlog takovej hezký. Akorát, že potom se to počasí úplně zkazilo. Teďka třeba zrovna svítí sluníčko, ale já věřím tomu, že prostě za 5 minut začne pršet, protože se to tam hrozně mění, prostě úplně aprílový počasí. Ale dneska jsem teda měla školu, pak jsem stříhala to video. A teďka jsem si udělala smutíčko a já jsem právě koukala včera na vlog od Markétky Frankový a ona si dává do smutíček hodně kako, že se udělá takový čokoládový. Tak jsem to taky vyzkoušela, dala jsem si tam banán, trošku ovesných vloček, sojový mlíko, burákový máslo a kakao. A je to strašně dobrý. Já nevím, jestli třeba znáte od Alpra takový to jejich kakaový mlíko, sojový myslím, že je, tak já ho naprosto miluji a každý on je takový dražší, takže se ho moc nekupuju. A tohle, to chutná úplně jak to mlíko, jakože ty vločky tam jsou takový, navíc mě se moc nerozmixovaly, jsem to možná mohla pomixovat trošku víc, ale chutná to fakt úplně strašně podobně. Takže jestli máte taky to mlíko čokoládový rádi, tak si můžete třeba jenom koupit prostě sojový mlíko, který stojí prostě 30 korun a nemusíte si koupit prostě za 80 to čokoládový Alpro a dáte tam jenom kakao a chutná to úplně stejně. Je to fakt vynikající. A já jsem si včera koupila takovýhle nádherný frézie v Lidlu, měla by se za 50 korun, tak jsem je tam nemohla nechat. Úplně nádherně vodní, cítím to až sem a právě jsem si koupila takový hodně zavřený a oni mi takhle nádherně rozkvetli, takže mi tady dělají takovýhle jaro, aspoň doma, když už venku je takový škaredý počasí. A ještě jsem vám chtěla ukázat tenhle ten krém, který jsem si koupila v DM-ku teďka nedávno. A on voní jako tady tato kytička Mono, já nevím, jestli ji znáte, ale to je tak nádherná vůně. A já když jsem právě ten krém viděla v tom DM-ku, tak jsem si ho musela hned koupit, protože to tak nádherně voní. A na to, že ten krém stál asi 30 korun, tak mám úplně hebonkou pleť. Včera jsem se s ním právě poprvé mazala a fakt mám tu pleť úplně hebkou, takže vám ho můžu moc doporučit a ta vůně je naprosto skvělá. A já už bych se tady s váma rozloučila, protože dneska už se půjdu jenom vykoupat a dneska dávají ordinaci je čtvrtek, takže se těším na ordinaci, udělám si k tomu něco dobrýho a pak půjdu spát. Takže se tady s váma už pro tady to video rozloučím, já moc doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil, pokud ona tak určitě nezapomeňte dát like, odebírejte můj kanál, sledujte mě na mém Instagramu, kde si jmenuji Monika _ Meraki. A já se na vás zase budu moc těšit u dalšího videa, tak se mějte zatím moc krásně a ahoj!